Dobrý den, vítejte na chalupě v Pavlíkově. Dovolte mi, abych vás zde provedl. Již se nacházíme v kuchyni, která je kompletně vybavená. Nachází se zde mimo jiné lednice s mrazákem, parní trouba, mikrovlnka, kamna na dřevo, indukční varná deska, toustovač, myčka na nádobí. Na druhé straně místnosti vidíme pohovku s možností rozložení jako přístýlka pro 2 osoby. Přesuňme se do první ložnice. V ložnici jsou 2 lůžka a pohovka s možností přistýlky pro 2 osoby. Zamykatelnými dveři se nyní přesuneme do další ložnice. Tato velká ložnice má 2 lůžka a pohovku. Pohovku je možné rozložit na 2 lůžko. Dále se zde nachází počítač s připojením k internetu a malé okénko s průzorem do kuchyně. Perfektní věc pro servírování do společenské místnosti, která je hned vedle. Ve společenské místnosti nalezneme velkou pohovku, další místa k sezení, televizi s Blu-ray přehrávačem. Pohovka je opět rozkládací, takže umožní přespání 2 osob. Pojďme si povědět něco o zázemí chalupy. Chalupa je vytápěna automatickým kotlem na uhlí, v části domu je podlohové vytápění, v kuchyni a první ložnici jsou klasické radiátory. V celém domě je rozvedena Wi-Fi síť a v každé místnosti je k dispozici Ethernet zásuvka. Míříme do poslední ložnice. Zde je k dispozici velká manželská postel s prodlouženou délkou. Nyní si prohlížíme nově zrekonstruovanou toaletu a prostornou koupelnu s velkým umyvadlem, zrcadlem, sprchovým koutem, pračkou a vanou o délce 180 cm s chromoterapií. Toto je velmi oblíbené pro koupání dětí. Jak vidíte, barvu světla lze volit a děti si s tím rádi hrají. Celý dům je odvětráván rekuperací, která vždy zaručuje čerstvý vzduch. Rekuperaci uvidíme v technické místnosti, do které nakoukneme cestou na dvůr. Technická místnost může být užívaná též jako záložní koupelna, zejména při pobytu venku. Dále zde máme druhou toaletu. Prohlížíme si prostorný uzavřený dvůr s možností venkovního posezení, grilování, parkování několika automobilů. Garáž umožňuje uzamčení jízdních kol. V případě defektu je možné zapůjčit základní nářadí na opravu. V horní části dvora za pletivem nám pobíhají slepice a kachny. V těsné blízkosti chalupy se nachází kostel, pošta, cukrárna, galerie akademického malíře Jiřího Anderle. 50 metrů doprava je k dispozici samoobsluha a muzeum motoveteránů. 50 metrů směrem doleva se nachází hostinec s venkovním posezením a dětské hřiště hned vedle. Těšíme se na vaši návštěvu, přejďte si užít klid, prostor a chládek Pavlíkovské chalupy.